Čaues! Ahoj! Je tady zase po nějaký době nový video. Ovšem tentokrát se nejedná o Marvel, což už jste mohli poznat z toho merče, který mám teď za sebou. Abyste se nelekli, tak ještě než vůbec začne tohle video, tohle není veškerý merč z Harryho Pottera, který já jako mám, jo. Ale vzhledem k tomu, že máme celkem dost malý pokoj, tak jsem musel některé věci prostě nechat ještě jinde a tak a nevím, jo, třeba tady mám nějaký knížky, mám samozřejmě i celou sérii Harry Potter knížek a tak, všechny jsem je čet. No a co tady mám tak jako ještě při sobě, tak je třeba tato Xbox hra, která je teda mimochodem naprosto skvělá, takže zkuste mě neodsoudit hned v začátku, jo? Tohle video bude úplně o něčem jiným, než jsme zvyklí. Vlastně taky o figurkách, ale o figurkách Funko Pop. Vy už jste je viděli u mě na Instagramu. Začal jsem sbírat tyhle ty nový krasavce. Pojďme se na to podívat. Nejdřív něco o tom, co to vlastně Funko Pop figurky jsou. Jak vidíte, jsou to takové figurky, které jsou vinylové, mají větší hlavu než celé tělo. No a měří většinou tak třeba 9 cm, cenově se pohybují okolo 3 až 4 stovek, většinou někdy samozřejmě levnější, někdy dražší. A dražší jsou zejména třeba ty exkluzivní. Exkluzivní jsou v tom, že je to limitovaná edice, která vznikla pro určitou sezónu nebo pro určitý Comic Con a tak. A ty už se potom pohybují cenově tak okolo 8 stovek až třeba 1000, 1200 a tak. Jednu takovou exkluzivku ve svý sbírce mám. A pokud ji budete chtít vidět, tak možná někdy v nějakém dalším videu vám ji ukážu. Do téhle série to budu dělat tak, že v každém videu vám ukážu třeba dvě Funko Pop figurky. Sbírám jenom Harryho Pottera, ale Funko Pop existuje i pro Marvel, i pro vlastně úplně, na co si vzpomenete, třeba sám doma má prostě svý vlastní figurky. No ale tu teda ve sbírce nemám, protože jak říkám, já sbírám jenom Harryho Pottera. Možná přibudou fantastický zvířata, ale to je furt prostě série toho Harryho Pottera. Marvel soustředím na ty figurky od Eagle Mossu, který prostě uvidíte zase v následujícím videu. Dneska ale, protože by to bylo strašně dlouhý, tak vám ukážu jenom tuhle jednu. Tohle je figurka Alastora Moodyho a teď si o něm něco řekneme. Já ty figurky strašně nerad vyndávám z té krabičky, protože za prvý takhle je to hezčí, za druhý to zabírá víc prostoru, čili si toho každý hned všimne. A za třetí se bojím, abych prostě si je nějak nerozbil nebo tak, ale pro vás to do videa teda vyndám, no. Už jsem udělal tu chybu, že jsem tu figurku vyndával vlastně takhle vrchem. No a jak vidíte, tak je to krásně vidět, že je to vyndavaný, jo. Prostě strašně to odstává, ale ze spoda se zase na druhou stranu vyndavají blbě. Zkusíme ji vyndat ze spoda. Proč ze spoda? Aby to opravdu nebylo takhle vidět, jo. Prostě pak to dáte do poličky, položíte to a nikdo nic neví. On to říkal, že se vyndavají blbě, jo. Tady ho vidíte. Alastor Pošuk Moody. Samozřejmě se na něj můžete podívat i v detailu, tak jak jsme zvyklí z mých videí. Tahle figurka vypadá naprosto úžasně. Byla to moje vůbec první popka, kterou jsem si pořídil. Strašně se mi líbí, že je opravdu nádherně propracovaný. I ty jizvy na obličeji, prostě... Je to taková spíš srandička, než vlastně nějaký velký umění. Ale zase na druhou stranu. Ten, kdo tu představivost má, tak v tom opravdu toho Alastora Moodyho vidí. A to je prostě, to je bomba. Řeknu vám to takhle. V těchto těch videích o Funko Pop asi nemůžete očekávat nějakou jako velkou kritiku těch figurek, protože kdyby se mi nelíbily, tak si je nekoupím. To vám říkám rovnou. Figurek Harryho Pottera je asi okolo stovky, jo? Možná 106, 110, nevím. Samozřejmě pořád přibývají další. No a já jich zatím mám ve sbírce, jenom, já nevím, asi nějakých 15. Vždycky na krabičce, která je třeba z určitý série, tak vidíte i to, který ty další figurky v té konkrétní sérii jsou. Třeba s Alastorem Moodym tady vidíte klasický Harryho, který asi bývá ve většině sérií, Freda a George, který jsou mimochodem úplně stejný, jenom se liší tím, co drží v ruce, Bellatrix Lestrangeová, Lucius Malfoy, Minerva McGonagallová, Moody, no a taky Umbridgeová, Dolores Umbridgeová.
Některé ty figurky se tady v Česku dají sehnat úplně krásně, ale třeba právě Dolores Umbridgeovou jen tak neseženete. Ale držím vám v to palce. Proč jsem si jako prvního vůbec koupil Moodyho? To proto, že tu postavu jednak se mi hrozně líbila, jednak nebyl až tak drahej a já jsem vlastně nevěděl, jestli vůbec do toho chci nějak jako začít investovat. No a jednak jsem si ho hrozně oblíbil v Harry Potterovi. Ty, co říkají, že měli Moodyho hrozně rádi, tak vlastně de facto měli rádi Bartyho Skrka juniora. Ale takový zajímavosti, jo. To, že Alastor byl bystrozor, jeden vůbec z nejlepších bystrozorů, to víme. Víme taky to, že měl nastoupit do Bradavic a učit obranu proti černé magii. Víme i to, že Barty Skrk junior ho nějakým způsobem dostal a vlastně udržoval ho naživu, a to proto, aby získával od něj informace o Albusu Brumbálovi a tak, aby se prostě choval tak jako ten Moody, a čili Brumbál nic nepoznal. No a taky si myslím, že ho udržoval naživu proto, aby když náhodou mu prostě v nevhodnou dobu dojde mnoholičný lektvar, tak aby takhle uškubnul pár vlásků a mohl zase pokračovat. Co už možná nevíte vy, co koukáte jenom na filmy a nečtete knížky, takže na konci byl Severusem Snapem podrobený Veritaseru. Pod Veritaserem, vlastně pod tím nátlakem, protože Veritaserum je sérum pravdy, tak přiznal, co vlastně všechno udělal. Že hodil Harryho jméno do ohnivého poháru, že očaroval v bludišti Kruma, že zlikvidoval i Flair de la Cour v bludišti, aby právě k tomu poháru, který předtím proměnil v přenašedlo, aby tam došel jenom Harry. Počítal i s tím, že Cedric vlastně bude zadržený tím Viktorem Krumem. Bohužel se to nepovedlo, proto vlastně Cedric zemřel. Když ho změnili zpátky v Bartyho Skrka juniora, tak ho odvedli před Corneliuse Popletala, který ho měl vyslechnout. Ale ještě než se tak stalo, tak po něm vlastně skočil Moskomor a vysál z něj svým polibkem duši. Takže Barty Skrk junior se vlastně do Azkabanu nikdy nedostal. Zpátky k Moodymu. My víme, že zemřel v relikvích smrti. Co už zase nevíte vy, kdo koukáte jenom na filmy? Takže ho zabil dokonce sám Voldemort, a to proto, že z celý té akce Sedm potrů byl pro něj nejnebezpečnější. Ostatní smrti jedi potom získali jeho oko, to kouzelný teda samozřejmě, a donesli ho Dolores Umbridgeové, která s nima vlastně si udržovala velmi blízké sympatie, řekněme, a to oko využívala jako takovou kameru na sledování svých podřízených. Když se ale Harry dostal na ministerstvo, tak jí ho sebral, a co jsme ve filmu taky neviděli, tak tohle oko v lese potom pohřbil. Vlastně jako takovou památku nebo takovou úctu pro Alastora Moodyho, protože jeho tělo jako takový se nikdy nenašlo. To by z tohohle videa bylo pro začátek všechno. A pokud se vám líbilo, tak budu rád, když dáte like, nějaký pěkný komentář, kterým mi dáte najevo, že právě tyhle Funko Pop figurky by se vám mohly líbit. No a já se podle toho nějak zařídím. Mějte se pěkně, čau jest!